Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde se dnes po hodně dlouhé době vrátíme k dílu prozaika Ladislava Fuxe a podíváme se na jeho prozaickou prvotinu Pan Theodor Mundstock. Nebo Mundstock, by se to mělo správně číst, ale možná budu říkat spíš Mundstock, protože Mundstock se blbě vyslovuje. A já jsem si se tohle dílo už zmiňoval a stručně popsal v souvislosti se splavačem Mrtvol, jenže jsem tam, myslím, řekl nějaké nepřesnosti, jelikož jsem byl zrovna v Číně a neměl jsem po žádnou sekundární literaturu, takže jsem to všechno lovil ze své ne právě nejlepší paměti. A kromě toho jsem tu knížku schrnul jen v nějakých dvou minutách, možná ani to ne, takže si myslím, zaslouží, abych ji věnoval celou a pořádnou epizodu. A jelikož jsem tentokrát hodně spolehal na sekundární literaturu, na rozdíl od spalovače mrtvol, protože Fuchs prostě není zrovna autor, kterému bych se nějak systematicky věnoval, tak bych chtěl zmínit, že jsem kromě nějakých dílčích studií nebo doslovu celkem vydatně čerpal především z knížek Vítěz i poražený od Erika Gilka, To je obecně nejlepší zdroj informací o Fuxovi a jeho díle. A taky z knihy Tvář a maska od Aleše Kovalčíka. Já normálně v sekundární literu neuvádím, protože YouTube takhle prostě nefunguje, ale dneska z ní budu vycházet dost hodně, tak dělám výjimku, aby mě pak někdo neobvinil z plagiátorství. A taky bych vás měl ještě varovat, že Pan Theodor Munstok je extrémně komplikovaná a mnohovrstevnatá kniha, takže skoro nikdy neřeknu, že něco je takhle, protože XYZ. Spíš budu upozorňovat na to, že prakticky jakýkoliv motiv má více do možných vysvětlení a že interpretace téhle knížky je obtížná a neexistuje na ní nějaký ustálený a všeobecně přijímaný názor. Když už jsem zmiňoval tu knihu Erika Jilka, což je asi nejuznávanější žijící odborník na Foxovo dílo, což rozhodně neříkám, protože to je můj nadřízený, tak je v jeho případě s řadou soudů nesouhlasím. A myslím, že ani on sám netvrdí, že Moonstockovi skutečně rozumí. Spíše nabízí různé možnosti výkladu. Takže to jenom tak na úvod klasický disclaimer. A tedy pan Teodor Moonstock je první baletrie, kterou Ladislav Fuchs knižně publikoval. Jednalo se o velice pozdní debit, protože vyšel až roku 1963, kdy Fuchs slavil 40. narozeniny. A předtím byl relativně známý v odborných kruzích kde no, pracoval v Národní galerii a příležitostně publikoval nějaké odborné texty. Ale jediný beletristický text před panem Teodorem byla povídka knochyho jeho cesta do světa nebo něco takového, kterou na konci 50. let otiskl v nějakém časopisu, která nevyvolala tehdy skoro žádný velký ohlas. No, za to pan Teodor to ohlas vyvolal. Naprostá většina kritiků byla nadšena, Svuk se se brzy poté stal profesionální spisovatel, v podstatě všechna jeho díla z 60. let jsou považována za jedna z nejlepších z toho, co mohla oficiálně vydávaná literatura té doby nabídnout. A jakkoliv byla Fuxova tvorba tematicky i žánrově velice variabilní, tak Theodor Munstok zcela zapadl do kontextu své doby, jelikož na začátku 60. let a částečně i na konci 50. let už začal boom toho, čemu jsme později začali zjednodušeně a trošku nepřesně říkat druhá vlna válečné literatury. S tím, že tenhle trend začal zřejmě Josef Škorecký se svými zbabělci. Postupně zkrátka v české i evropské literatuře začal docházet k novému zájmu o téma druhé světové války, holokaustu, života v okupovaných zemích a protektorátech a tak podobně. Jo a tahle doba, přelom 50. a 60. let, byla zároveň specifická tím, že většina těch žijících lidí se válečné události pořád velice dobře pamatovala. No zároveň už od nich ale získali potřebný odstup. Takže už spisovatelé neměli potřebu psát pouze dokumentární nebo autobiografické texty, ale začali se z válečných událostí vypůjčovat také látku pro tvorbu fiktivních textů. No tohle je, myslím, důležité udržovat v paměti. Že když někdo píše o válce dneska, tak má si tu výhodu, že má od látky větší kritický odstup. Jo, může ji zkoumat bez toho, aby ho příliš překonávaly emoce. Na druhou stranu ale literatura zkrátka nevychází čistě z rozumu. A emocevně hrají důležitou roli. No takže v tomhle smyslu je prostě potřeba pamatovat při četbě válečných fikcí. Pamatovat na to, v jaké době a v jakém kontextu ta díla vznikala. Jestli to napsal nějaký čtyřicátník před pěti lety, anebo jestli to napsal někdo, kdo tu dobu fakt zažil. Samozřejmě, že mě kdo volá. A zároveň je teda zajímavé, že především v první fázi své spisovatelské kariéry psal Fuchs opakovaně o Židech. No, ať už doslova, což je případ Munstoka nebo Spalovače mrtvol, nebo i v náznacích. No, to byl zase případ myší Natálie Molzabrové, kdy ty postavy měly jako židovská jména, ale nikdy nebylo řečené do slova, jako že jsou to židi a tak dál. A užíval často i židovskou variantu svého jména. Fuchs, psáno sch. a publikoval v židovských časopisech. Přesto všechno ale sám nebyl žid a neměl ani žádné židovské předky. No, případně pokud měl, tak se jich jako nijak asi nedotkl holokaust, ale spíš neměl. No a to pak vedlo ke spekulacím o tom, že tematizace židovství pro něj představovala cestu, jak se identifikovat s nějakou utlačovanou skupinou, jelikož sám byl homosexuál, o čemž se za minulého režimu moc nedoporučovalo mluvit, natož psát romány. Takže mnoho literárních kritiků bylo sváděno k tomu, aby jeho texty vykládaly skrze fuxovou homosexualitu. No a to se netýká jenom Martinace Putny, který je schopný najít tematizaci homosexuality nové skříní o, tykej, Ale týkalo se to i zmiňovaného třeba Aleše Kovalčíka, což je naprosto seriózní literární kritik. A ono je to sice možné, ale žádné přímé doklady pro to prostě nemáme. A osobně bych spíš souhlasil s tou teorií, že o Židech psal Fuchs, protože měl mezi nimi spoustu přátel a o řadu z nich kvůli holokaustu přišel a měl potřebu se s tím nějak vyrovnat. No to byl ostatně i případ Josefa Škvareckého, tak nebylo A jakkoliv je tohle méně bombastické tvrzení, tak je podle mě blíž pravdě. A ve výsledku na tom nesejde. Že? Pravda ale prostě je, že Fuchs často tematizoval prožitek židovství, ačkoliv sám nebyl žid. K té homosexualitě řeknu ještě jen to, že žádná Fuchsova postava není otevřeně homosexuální. A jakkoliv jsou často některé mužské postavy líčené jako zženštělé, ale nikoli homosexuální. A tohle je pro některé kritiky doklad homosexuality těch postav. A pro mě je to zase doklad šovinismu o nich literárních kritiků. Protože představa z ženštilého geje je podle mě dost otravný stereotyp existuje řada extrémně feminních heterosexuálů i velice maskulinních homosexuálů. Nemluvě o tom, že všechny kategorie jako zženštilí či maskulinní jsou také jako tak jenom sociální konstrukty. A tohle všechno si Fuchs jakožto gay jistě uvědomoval a netuším, proč by homosexualitu šifroval právě do představy zženštilosti. Kromě toho homosexualita nebyla za komunistů trestná, jakkoliv byla vysmívaná nebo se o ní nemluvilo. Ale opět Fuchs by, myslím, neudělal službu ani sám sobě, kdyby chtěl nějak vyvolávat dojem, že situace homosexuálů v 60. letech za komunistů byla srovnatelná se situací židů za války. Nebyla. No a úplně na závěr k tomu bulvárnímu tématu, o kterém ani nevím, proč vlastně mluvím, tak na závěr chci jen zmínit, že se ve Fuxové pozůstalosti našla studie o jeho prozách a homosexualitě, u které nevíme, kdo je jejím autorem. Ta studie byla velice odborně napsaná a objektivně napsaná ve třetí osobě, takže ji nejspíš nenapsal sám Fuchs ale nějaký jeho zpřátelený literární kritik, který je autorovi poslal. Jo, nebyla ale nikdy publikovaná a nevíme ani, jaká byla fuxová reakce na ní. Jestli si řekl, to je ale kravina, jenom to hodil prostě do skříně. Nevíme, tohle nám prostě moc nepomůže. No ale dobře, dost už zbytečných spekulací o homosexualitě. Jakkoliv se k ní možná ještě budu muset vrátit. A teď bych se teda měl vrátit k tradičnímu scénáři, k a začít stručným shrnutím děje. Které nejspíš nebude zas tak moc stručné. No a tedy děj se odehrává za druhé světové války, myslím, že v roce 1941. A protagonista, pan Theodor Munštok, je postarší pražský žid, který žije o samotě jen ze svojí domácí slepicí, či holubem. O tom ještě budeme mluvit. A také s vlastním stínem. O tom také ještě budeme mluvit. K tomu stínu říká Mon a je to nejspíš projev nějakého jeho duševní choroby. Kvůli svému původu přijde o práci v obchodě s provazy a musí se živit zametáním ulic, což bylo pro židy před deportací typické zaměstnání. A přátelské vztahy udržuje vlastně jenom s rodinou Šternových. Pomáhá jim starat se o syna Šimona a snaží se je chlácholit, že válka brzo skončí a oni všichni, jakožto židé, z toho nějak vyváznou. No, vykládá jim karty a takovéhle věci dělá. No, přestože sám leží žije v hrůze z toho, že mu přijde předvolání do koncentračního tábora. No, a jednoho dne se ale při úklidu ulice uvědomí, že, že je velice praktický člověk. Jak mu vždycky připomínali jeho přátelé i nadřízení. A tak se rozhodne přestat se bát a letovat, a na místo toho se začne na pobyt v koncentráku připravovat. No a začne trénovat nošení těžkého kufru, a posiluje, trénuje ukrývání a pašování potravin, různě po kapsách kabátu, učí se spát ve špatných podmínkách, myslím, že na prkně, na žehlení spává. No a brzy ráno vstává, trénuje dokonce vlastní mlácení, popravu a na smrt se připravuje i z filozofického hlediska. V podstatě se pokouší pomocí filozofie či teologie zbavit se strachu ze smrti. A tahle metodická příprava mu evidentně dělá dobře. Je veselější a méně paranoidní, zeslabí se projevy tého psychické nemoci. A když jeho přátelé Šternovitra pošlou do koncentráku, tak se začne starat o jejich syna. A pokouší se mu předat co nejvíc té své metody, kterou sám vyvinul, i když to úplně nestihne. No, a nakonec ale přijde předvolání do transportu i jim oběma. A když cestu na nádraží uvidí, že Šimon je na druhé straně ulice, vydá se za ním a srazí ho německé auto. Takže tady doslova platí pohádkové, že žil šťastně až do smrti. Protože on se ve výsledku na ten koncentrák tak trochu těšil. No a tolik tedy děje. Jen taková zajímavost uh, ohledně děje, protože já jsem v epizodě o spalovači mrtval, udělal tu chybu, že jsem řekl, že Teodora Mučtuka srazí německá sanitka, i když ve skutečnosti to je nákladňák. A na Wikipedii je ve schrnutí děje napsané, že pana Munštuka srazí nákladní auto, nikoli v sanitka, jak se často milně uvádí. Mě by dostal zajímalo, jak je to s tím uváděním sanitky. Jestli se to náhodou na Wikipedii nedostalo nějak i kvůli mně, protože já jsem tuhle chybu udělal, ale ne proto, že bych si to přečetl někde jinde. Jak říkám, v Číně jsem neměl materiály, ale udělal jsem tu chybu prostě proto, že jsme v hlavě smotal osud fiktivního Teodora Munštoka a reálného básníka Jiřího Hortena, kterého skutečně zabila německá sanitka. Navíc myslím ve stejné době, kdy nákladňák zabil pana munštůka. No. Je to jedno, ale pokud někdo někde najdete nějaký zdroj, který udělal stejnou chybu jako já, je tam napsané, že se zrazila sanitka, tak mi prosím pošlete odkaz. Ono je my to myslím zajímavé už z toho hlediska, jako že, že proč vlastně děláme takovýhle typ chyb založený na nějaké asociaci nebo metonymickém vztahu. No. Každopádně tohle by bylo sručný děj a teď tedy nějaká jen ta interpretace. No, od toho jsem asi tady. Takže v první řadě byste si při četbě měli všímat jednoho postupu typického pro vlastně většinu fuxových děl. A tím je opakování motivů, situací nebo chování postav. Podobně jako ve Splavači Mrtvol, se v Munstokovi až vlastně groteskně opakují některé motivy. No, mimo jiné hovory s vlastním stínem, návštěvy u Šternových, různá opakovaná setkávání s různými vedlejšími postavami, které mají často spíš charakter karikatur. A nebo třeba lampa s plachetnicí, že? která jedna z mála výzdob e, Teodorova domu a nejdříve slouží i v tom ději skutečně jenom jako dekorace toho jeho skromného bytu, ale později je stále častěji zdrojem různých protagonistových filozofujících úvah. Na jedné straně se mu myslí, že podobně jako plachetnice na té lampě krouží většině pořád dokola na stejné trajektorii. Že on sám, stejně jako ta plachetnice, je zaseknutý v nějakém většiném kruhu, což má symbolizovat tu jeho bezvýchodnou situaci, očividně. No a když se pak ale ukáže, že, nebo, že se Teodor dokáže zbavit svého stínu, tak už popisuje plachetnice tak, že míří směrem k němu. Už není zacyklená, ale pluje nějakým směrem. A v závěrečných kapitolách, s blížícím se nástupem do transportu, už plachetnice vysloveně pluje směrem ke břehu. Blíží se ke svému cíli. A jak už jsem tady někde zmiňoval, tak všechny tyhle opakující se motivy ukrývají různé metafory a vzájemně na sebe nějak reagují. No, nevím, jak to bylo u téhle knihy, ale v případě Spalovače mrtvol se ve Fuxově pozůstalosti přímo našly poznámky, které měl autor rozepsané. A měl tam prostě rozdělené, ve které kapitole se má zopakovat, který motiv a čeho tím chce docílit. Takže s tou plachetnicí na stínitku lampy, to byl jenom jeden malý příklad, ale až budete číst tu knihu sami, tak kdykoliv narazí ten opakující se motiv, tak byste měli vědět, že mu máte věnovat pozornost a že bude mít nějaký vliv na celkové věznění toho textu. Jo, že v něm určitě budou ukrytá nějaká vodítka, či aspoň metafory, a že je Fuchs měl všechny velice pečlivě naplánované a promyšlené. A ještě teda pokud jde o tu metaforu plachetnice. Jedna věc jsou ty očividné symboly, že nejdřív se motá dokola, pak spatří cíl nakonec se přiblíží ke břehu. Rozumí k protagonistově smrti. Ale my bychom mohli pěkně spekulovat i o tom, proč právě je kolumbova plachetnice proč tam není jakýkoliv jiný motiv. A protože třeba už teda dneska několikrát zmíněný Eric Gilk spekuluje, že se může jednat o paralelu mezi Munstokovým a Kolumbovým osudem, v tom smyslu, že oba, nebo ani jeden z nich nedosáhl svého cíle. Cíle, na který se oba velice pečlivě připravovali. Kolumbus nedoplul do Indie a Munstok nedojel do Osvětimi. Ale proti tomu můžeme zase namítat, že v kontextu moderního uvažování měla moře plavba skoro výhradně symboliku nějakého napětí mezi zakázaným prostorem a touhou po objevování nových zemí, nebo možností obecně. No, můžeme spekulovat o tom, že ta symbolika je mnohem hlubší, než jenom paralela mezi nenaplněným osudem Todorem, a Keštofa Kolumba. Že je možná lepším vysvětlením nějaké pnutí mezi obavou z neznámého a zároveň do nějaké míry iracionální touhou o proskoumání toho neznámého. No, ale to už nepatří do malého maturitního kruhu a nemám prostor na nějaký důkladnější rozbor, protože bych musel začít citovat Danta Alighieriho a úvahy Michaela Makropulose o nautické metaforice a bla, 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 bla. Jenom jsem chtěl prostě upozornit na to, že tahle knížka je plná různých symbolů a metafor, které můžete rozebírat do omrzení a nejspíš stejně nikdy nenajdete nějaké snadné a jednoznačné vysvětlení. No a zároveň mě k tomu ještě teď napadá, že Kolumbus sice nedoplul do svého cíle, ale omylem dosáhl nějakého ještě že jo, úžasnějšího cíle. Na místo kratší cesty do Indie objevil nový kontinent. Za to ale pan Theodor, myslím, ve výsledku nedosáhl prakticky ničeho. No, to je jedno. Ale teda další motiv, který se zaslouží nějakou interpretaci nebo aspoň větší pozornost, je pak, myslím, problematika protagonistova duševního zdraví, na kterou už jsem narážel několikrát. Že aspoň na začátku se zdá být očividné, že pana muž toka něco trápí. A není to jenom strach na cestu. V první řadě se rád povídá s vlastním stínem, což není úplně normální. A Nejspíš to je známka schizofrenie nebo nějakého rozdvojení osobnosti nebo něčeho podobného, čemu já nerozumím. Každopádně, jenom zase taková zajímavá, i když bezvýznamná informace na okraji, ale Fuchs vlastně víc než 10 let pečoval o duševně postiženou matku a v jeho pozůstalosti se našly na záznamy, jaké se pacientky trpící paranojou a somnambulismem. Takže měl očividně nějaké vzdělání v tomhle směru a evidentně se na popis duševní choroby nějak připravoval. No a kromě schizofrenie či paranoji má pan Munstok taky zvláštně jako rozostřené vnímání světa. Splývá mu místy minulosti ze současností, řadu výjevů můžeme chápat jen jako jeho halucinace, jakkoliv to skoro nikdy není úplně stoprocentně jisté. Snad s výjimkou scény ze začátku knihy, kde Munstok popisuje, jak v parku omdlel nějaký pán, nebo to možná byl ten jeho stín, si to úplně nepamatuju, ale pak zjistíme, že to byl on sám, kdo omdlel. A tedy nemohl být té scény ve skutečnosti svědkem. No, nebo kromě toho pan Munštok často zcela očividně překrucuje do nějaké míry realitu, s tím, že později v lepších chvilkách své umily buď napraví sám, případně na ně upozorní některá z vedlejších postav. No dejme tomu v jednu chvíli tvrdí, že Šternovi navštívil včera, ale z jejich dopisu se v zápětí dozvídáme, že u nich nebylo už půl roku. No často je také převracení kauzality. Že obráceně se dějí věci, než jak se dělá ve skutečnosti. Nejdřív pláče a poté začne krájet cibule. No, opět můžeme to chápat doslovně, jakože plakal kvůli vlastní tíživé situaci a s cibulí to nesouviselo. A nebo to můžeme chápat komplikovaně, no tedy tak, že vypravěč naznačuje protagonistovo pokorucené vnímání reality. No a velice explicitně je také v textu opakované to, že se jeho psyche kompletně změnila po začátku německé okupace a především po té, co ho vyhodili z práce. On sám mimochodem opakovaně používá dělení lidí na normální lidi a blázny respektive před dobu chápe jako normální, válečnou dobu jako šílenou. Čechy jako normální lidi, Němci jako šílence. Což by opět nebylo nic divného. Očividně jsme chápali Hitlera a Němce jako šílence a často se používají fráze o válečném šílenství a tak podobně. Ale opět, když máme na paměti to, jak v podstatě každé slovo v dílech Ladislava Fuxe má svou váhu a nejspíš ukrývá jako metaforu, tak bych i v tomhle opakovaném odlišování šílené a normální doby nebo šílených a normálních lidí viděl nějaké vodítko odkazující na mentální stav protagonisty. No a s takovým duševním stavem je myslím nejvíce zpětá postava Mona, stínu, které se taky bude muset věnovat podrobněji. A opět, neexistuje žádný její jasný výklad. Protože si myslím, dal autor hodně záležet na tom, aby žádný jasný výklad neexistoval. Jo, víme o něm jenom to, že ho Munštok oslovuje buď jako stín, stínek, nebo jenom tvor, tvoreček. Víme také to, že se mu začal zjevovat někdy na začátku války, nebo krátce předtím. V době, kdy začalo být to do jasné, že se na něj začnou vztahovat norimberské zákony. Zároveň ale ještě s Munštokem bydlí jiný tvor, kterému on i Mon říkají slípka. Ale ve skutečnosti se nejspíš jedná o holuba. Jo, opět ani jednu možnost nemáme potvrzenou na 100%. A ze začátku se navíc zdá, že by se dokonce mohlo jednat o stejnou entitu. Že Slípka a Stínmon nějak splývají. On oběma říká tvorec nebo tvoreček a není úplně jasné, jestli to není ta samá příšera, tvor. Jo. Ale postupem času se od sebe začnou stále víc oddělovat a pták nakonec zemře. Jo, opět za nejasných okolností. Jednak je možné, že ten pták taky zešílel a ve zmatku začal nalétávat do zdi nebo do dveří a tím se zabil. A možná možné je i to, že vlastně zemřel ten pták nějak při tom, když se pan Munstok neúspěšně pokusil o sebe vraždu. Možná ho omylem zabil on, možná soused, který mu přiběhl na pomoc, když slyšel, že tam je prostě nějaký bordel v tom bytě. Opět nic nemůžeme říct s jistotou. A nejspíš má všechen tenhle zmatek a nejistota, nejspíš, to má symbolizovat zmatek v Munstokově vlastní hlavy. Možná to má symbolizovat zmatek v celé společnosti. Možná je těch symbolů v textu ukrytých tolik, že významu té symboliky pořádně nerozuměl ani její autor. Jakkoliv je to podle mě, myslím, nepravděpodobné, vzhledem k tomu, do jaké hloubky Fuchs své prozy promýšlel. No a zajímavé je taky to, že s Monem má Theodor Mundstock typicky ambivalentní vztah, že na jednu stranu se zdá, že je na ním závislý, bojí se, že ho ztratí. Na druhou stranu často říká, že, že ho s tím trápí, někdy zase funguje jako jeho černé svědomí. Třeba když ho obvinuje, že lože Šternovým, nebo že s ním dokonce vyloženě manipuluje. Jindy ho ale zase v téhle činnosti podporuje. A jednou jedinkrát v celé knize Munštok stručně zmíní, že si Mona vymyslel. To znamená, že on ví, že prostě to není někdo, s kým si může povídat. Ale někde se k tomu nějak nevrátí, nějak to nerozvádí. No takže ani tohle informací se nemůžeme být úplně jistí. No a nabízí se samozřejmě i nějaká vazba stínu Mona na chlapce Šimona. Tedy ta vazba se nabízí hlavně tím, že jméno Stínu je očividně ozvěnou chlapcova jména. Jo, tedy Šimon, Mon, Mon, Mon. Ale tohle je zase až příliš očividné a není už tak snadné nalézt, jaký a jestli vůbec nějaký vztah uh, je mezi oběma těmi postavami ve skutečnosti. A asi tam musí být, že? Už protože v závěru nad muž takovým tělem spolu Mon a Šimon splývají. Ovšem opět, jaký přesně je mezi nimi vztah, podle mě se ani nejde z těch textů vyčíst. Nebo aspoň já jsem to nedokázal. A ne, bych se o to nepokoušel. No, protože můžeme vypozorovat třeba to, že Mon se dočasně vytrácí z mužského života ve chvíli, kdy se konečně zbaví strachu z koncentráku. Ale zase se do ní vrátí ve chvíli, kdy se musí muž začít starat o Šimona. A má strach o něj. Tedy Mon by mohl být prostě jen manifestací mužského strachu. Ale to by zase jako nevysvětlovalo jednak to jeho ozvěnové jméno, když se Šimonem ho začneme explicitně spojovat až v závěru. A podle Erika Gelka zase ten Šimon a Mon představují dva aspekty Munštokovy vlastní duše. Tedy v Šimonovi má být naděje na lepší zítřky, v Monovi strach z horší zítřku. Ale opět mi přijde, že to všechno jsou jen takové snahy o interpretaci něčeho, co nejde dost dobře a z interpretovat. Že můžeme pouze hádat. No na tom samozřejmě není nic špatného. To můžeme považovat konec konců za jednu z funkcí hodnotné literatury. Že nás nutí k přemýšlení nad abstraktními problémy a absence jasného řešení takový proces umocňuje. Protože když nějaký problém vyřešíme, později na něj prostě zapomeneme, jakož to na vyřešení. Zatímco ty nevyřešené otázky či problémy nám vrtají hlavou o dost No a na závěr jsem se nechal ten asi nejkomplexnější problém celé této knížky. A sice, jaké je vlastně její vyznění? Jak máme pana Teodora Mustoka chápat? Jestli jako člověka, který se statečně, i když marně, snaží vzdorovat neblahému osudu? A nebo jako svého druhu blázna či povýšeného fanatika, ovládaného pocity vlastní výjimečnosti? Jako člověka podobnějšího panu Kupferkinglovi ze spolovače mrtvol, než jak by se na první pohled mohlo zdát. Protože pravda prostě je, že když Theodor objeví tu svou zázračnou metodu, když začne trénovat na koncentrák, je v tu chvíli šťastnější, než byl kdy předtím. Považuje se za jaksi jako osvíceného. Což se mimochodem opět přihodí ve spolovače mrtvol taky Kupferkinglovi. Že on se pak v blázinci považuje za vyslance Dalajlámy nebo něco v tom smyslu. No. Opět má paměti horší a horší. No a o tomhle zase píše Aleš Kovalčík, že bychom neměli zapomínat na to, že pan Munštok jako nežil moc šťastný život ani před válkou. A že po objevení své metody se na jeho tváři poprvé po dlouhých letech objeví úsměv. Tím myšleno po dlouhých letech i předválečných. Jo, no ten úsměv mu pak několikrát pomůže. mimo jiné při prohlídce gestapem. A vypravěč nezapomene zdůraznit úsměv na tváři ani ve chvíli, kdy si Teodor představuje vlastní smrt v plynové komoře. Tež opět ukazuje spíš na úsměv šílence, než na úsměv člověka, který je prostě jen šťastný z toho, že vymyslel metodu, jak se dočasně zbavit strachu z koncentráku a pravděpodobné vlastní smrti. No kromě toho můžeme argumentovat taky tím, že tu svojí metodou Theodor přistupuje na nacistická pravidla hry. Že v podstatě přijímá, že nacisti jsou mu nadřazení a on se musí naučit jednat tak, aby s nimi co nejlépe vyšel. A to i v situaci, kdy ho oni stále ještě považují za podřadného člověka určeného k likvidaci. Řekne, nechte se oklamat, pan Munštok se nepřipravuje na to, jak nacisty oklamat a díky tomu uniknout smrti. On se prostě jenom připravuje na smrt. No, tady se ještě naposledy odvolám na Erika Gilka, který napsal, že pan Munštok ze strachu před koncentrákem fyzickým stvoří koncentrák ve své vlastní hlavě. A ona se v případě téhle knížky taky obecně nabízejí nějaká širší vysvětlení, nějaké širší interpretace. Že kniha ukazuje marnost odporu jednotlivce ve vztahu k mocnému totalitnímu zlu. Nebo obráceně, že nečekaná Teodorova smrt v závěru symbolizuje jako budoucí zánik nacismu. S tím, že Munstok s nacismem splývá, alespoň v tom smyslu, že přistoupil na jeho metody, nebo na jeho pravidla hry. Ale znaje i další Fuxovy texty, bych byl s tímhle výkladem asi opatrnější. A měl bych na paměti, že ve výsledku Fuxe skoro vždycky zajímala lidská psychologie. Především ty její nejtemnější stránky, jako je šílenství, sadismus, zlo a podobné věci. Já myslím dobře patrné, že z případu kriminálního rady, ze spalovače mrtvol nebo z těch myší o Zabrove. No a ve všech těch případech, ale můžeme zároveň jako argumentovat i obráceně. No tedy, že šílenství a zlo v hlavě jednotlivého člověka slouží Fuxovi jako metonymie šílenství a zla totalitních režimů, ve kterých jeho hrdinové žijí a umírají. A očividně už se budou opakovat, když znova řeknu, že podle mě prostě neexistuje nějaký jeden správný výklad, že podobně jako jiné literárně hodnotné texty je prostě pan Theodor Munštok zajímavý v první řadě tím, jak nejasný je jeho význam a jaké množství různých symbolů a metafor do něj autor vložil. Podobně jako třeba utažení šroubu od, Henryho Henryho Jamesa. Jakkoliv tam je to ještě jako větší extrém. To je vyloženě kniha postavená na tom, že se vyvracejí vzájemně její interpretace. No. A zkrátka skoro nikdy nefunguje ta jednoduchá školní otázka, jaký je význam nebo sdělení díla, co tím chtěl autor říct co jste si z toho vy jako čtenáři vzali. Při nejmenším bych řekl, že celkem intenzivní čtenářský zážitek, jakkoliv může být jeho zpracování komplikované a matoucí. A to je myslím pro dnešek všechno. Dejte zase vědět, co byste chtěli k maturitám, lajkujte si to navzájem. Udělám si možná zase taky přijímačky z češtiny na střední školy, protože mi loni přišly skoro tak těžké jako didakták pro maturanty. Tak se chci ověřit, jestli to byla náhoda, nebo jestli to je nějaký dlouhodobější trend. A jinak to znáte. Jestli se vám video líbilo, nebo se si něco naučili, dejte like, odběr, sdílejte a komentujte. Pokud nemáte co říct, komentujte pro algoritmus. Můžete nás taky sledovat na Facebooku a Instagramu. Úterky a čtvrtky streamuju video hry na Twitchi, což je pro vás zároveň jisto, takže vám odpovím, pokud nám mě máte nějakou otázku. I když multitasking není má silná stránka, takže nečekejte žádné komplexní rozbory. A samozřejmě, pokud nás chcete podpořit finančně a sami z toho něco mít, tak si můžete koupit merch, hrníčky, trička, s hravenečníkem, nebo si můžete stát našimi patrony na Patreonu kde za to dostanete nějaké bonusové podcasty a taky přístup do Discordu. A to je pro dnešek vážně všechno, viděnou u příštího videa, nebo spíš u toho popříštího, protože se budu příští dělat výsledky přijímaček, tak to asi většinu stálých diváků moc zajímat nebude, že? Takže čau!